Tak dobré ráno. Točíme si ten nástup ráno. Jste fakt viděli, že tady není nic vidět. Tak, máme mazlíka asi po dvou nebo po dvou týdnech. Takže zkusíme nějak oživit. Ahoj mazlíku, zlatíčko. Nástup. Je první vjezd tohle. Tak rozsvítíme si tady, rozsvítíme v saloně. Stáneme dolů. Tak jak to máme rádi. Tak. No, se nám zbývá ještě. Zapneme si varblik. Zapneme si sedla. Budeme si tady projít, jak to vypadá. Ať se tak debilně vyjíždí. Když to někdo nasere přímo na prdel toho druhýho. Máte smůlu. Se můžeme podívat po garáži. Tady máte třetí plochu. Lo. Fajn. Tak, už máme dofoukáno. Máme dofoukáno, tak nám bude volant dolů. Tak je to dobrý. Jo, není to jednoduchý. Je tady bordel, koukám. Zatím takhle uklidíme. Tak. No. Chci dopít kávu. Ale musím připravit auto. Tak. Máme si noty. Tak, tohle uklidíme. Máme takhle nahoru. Tak, máme si ty. Tak, řadovky, jebač, takhle, a zase trojku, tak, jdeme si souložit s trojkama, no, bordel tu je hezkej. To jo, no. A to je hezky. Se
si taky takhle jednou ráno připravoval auták nějaký. Už nevím, který přesně to byl. Ale připravil jsem si auták. A jsem pak zjistil, že je vzadu naplito. Tak to nebylo moc hezký. Tak. Sem. Tak. Jo. No, semhle vzadu zase. Vysoko 129, tak služba 300, no 163 03 01. Tak, tam zkusíme narazit tu kasu. Abych řekl, že tam není. A jestli to je ta debilní, která sem ani narazit nejde. A jo, ne. Řekla si, tak je to dobře. Tak. Číslo. Tak, připravíme 5499. Tak. Máme. Tady je číslo řidiče. Dobrý den, ano, dobrý den. Zadejte PIN. Tak. No, kasu máme odevřenou. Tak. Je hotový. No, nyní jí zbývá jenom vypsat noty. No, to asi z toho nemusíte, že jo. Už je nudný. Takže tohle je zase ráno příprava, no nic záživného, nic neobvyklého. Akorát, že tady prostě nikdo není. První výjezd. Služebáci tady budou až ve 40. První a to je nějaký libuš nebo co, takže jako času dost se všim. No, takže já jdu dovypsat výkaz a papíry, dopít kafe a pomalu pofrčím. Najíždím do Čestlic, tak ať nezabloudím po cestě. Tak si mějte hezky a zase